Vítejte na kanále tepko.cz. Je tady další videotutoriál, tentokrát opět na téma typy. Ukážeme si tři typy pro Photoshop, které, jak doufám, vám opět usnadní a ulehčí práci ve Photoshopu. Dáme si znělku a jdeme na to. Tím prvním typem bude retušování z jedné fotografie do druhé. Klonovací razítko používá ve Photoshopu asi každý, ale věděli jste, že lze retušovat v reálném čase z jedné fotografie do druhé? Já si tady otevřu dvě fotky a ukážeme si, jak to funguje. Zvolím si okna, uspořádání a dvě fotky na jednou svisle vedle sebe a malinko si je upravím, protože pro stream nemám úplně ideální velikost obrazovky a začneme klonovat. Zvolím si klonovací razítko, kde si nastavím zvětšení na 120%, protože fotka vlevo je o malinko menší než fotografie vpravo. U fotky vpravo, jakmile si překliknu, si vytvořím novou vrstvu a budu klonovat do ní. Pomocí klávesy Alt si natáhnu silnici z levé fotky a překliknu si do pravé fotografie a začínám klonovat. Takže jednoduchým způsobem si naklonujeme silnici. Celou část silnice si naklonujeme a vidíte, že já vlastně v reálném čase kopíruju z jedné fotky do druhé. Tak. Asi stačí, dáme si Ctrl-T, přes transformaci si lehce zvětším fotku do krajů a myslím si, že když si přepnu, sloučím záložky, ukážeme si výslednou rychlou montáž, tak jsem vyměnil silnice na těchto dvou fotografiích velice rychle pomocí právě klonovacího razítka, které funguje i z jedné fotografie do druhé. Dáme si další tip. Dalším typem bude 1000 kroků do historie. Zní to trochu možná jako název nějakého dokumentu, ale jde o více kroků, o které můžeme vlastně prodloužit svůj pracovní postup, vracet se ve více krocích zpátky. Photoshop jich v základním nastavení nabízí, tuším, že 50, a když si zobrazíme ve Photoshopu v předvolbách výkon, tak v této části, doufám, že to je správně vidět, můžeme nastavit až 1000 kroků historie. Je to vlastně několik kroků, dost času se to stává, že vlastně těch 50 základních kroků nestačí. A pokud si nastavíte třeba 1000 kroků a kliknete na OK, tak se v postupech můžete vrátit až o 1000 kroků zpátky a to už se přiznám, že vám vystačí na sebe větší montáž. Ještě takový jeden drobný tip, pokud si rozkliknete historii a kliknete na fotografii nahoře, tak se vám vlastně fotografie vrátí do původního nastavení, jako když jste ji otevřeli, což funguje úplně stejně, jako byste dali soubor a obnovit fotografii. Třetím a posledním typem je vlastní vodoznak jako ochrana vašich fotografií. Možná vás potěší tip, kde si snadným způsobem vytvoříme ochranné logo formou vodoznaku do jakékoliv fotografie. Díky tomuto vodoznaku ochráníte svoje fotografie například před zneužitím, když je potřeba poslat je někam na nějaké neznámé místo, nějakou fotografii v lepším rozlišení. Já jsem si tady připravil logo, které vlastně je pouze převedené do průhledného PNG formátu. Je to klasický apps otevřený ve Photoshopu. Nebudu ukazovat, jak docílíte průhledného souboru. Myslím si, že to je velmi snadné a vlastně čistě se jedná o otevření křivkového souboru s průhledným pozadím nebo nějakého PNG souboru jako vašeho loga. Dáme si Ctrl-A, označit a dáme si úpravy definovat vzorek. Ten vzorek si pojmenujeme jako vodoznak a klikneme na OK a dáme uložit.
Nyní si zobrazím fotografii, kde chci vodoznak umístit, dám si novou vrstvu a v nové vrstvě kliknu na zkratku Shift F5, dáme si výplň vzorek. Zde si můžete zvolit, jak náhodně se má váš vzorek, vaše logo objevit, dáme si cihlová výplň, skript a klikneme na OK. Objeví se nám nastavení, kde si nastavíme určité měřítko vzorku, což je jakoby zmenšení našeho loga, přesazení řádků, nastavení barev, náhodnost jasů, úhel otočení, já dávám 45 stupňů a kliknu na OK. Pokud je logo moc tmavé, není nic našího než přes Ctrl-I inverzně logo zobrazit a dát si nějakých 25% prohnutí, máme vytvořený snímek vašeho vodoznaku formou loga, který si takto snadným způsobem umístíte do kterékoliv fotografie. Tak, to byl poslední tip. Já doufám, že se vám tyto tipy opět budou hodit. Budu rád, když budete video sdílet se svými přáteli, kteří se zajímají o Photoshop. Budu rád za like, budu rád za komentář a budu se těšit u dalších videí na kanálu dtepko.cz opět. Naschledanou.